Vážení přátelé, dnes nám Petr K. Procházka prozradí, co ukrývá stará škola. Takže Petře, co ukrývá stará škola, název vaší knihy? Tak je to knížka, která se odehrává ve dvou časových rovinách, které spolu potom v tom příběhu úzce souvisí. Ta jedna časová rovina je 19. století. Je to 19. století v jenom krátkém časovém úseku, kde 1848 až 1853, kdy Karel Jaromír Erben publikoval svoji Kytici, první vydání. A to tajemství, které ta stará škola ukrývá, je otázka a odpověď na otázku, kterou se čtenář dozví až samozřejmě na samotném konci, co v tom prvním vydání Kytice chybělo a proč. Karel Jaromír Erben totiž, já nevím, jestli je to obecně známe, spíš si myslím, že nebyl vzděláním právník. Ano. Byl to první archivář hlavního města Prahy, ale bylo to jeho první zaměstnání ve 40 letech. Do té doby se živil prostě jakoby na dílčích pracech, ale hodně mu pomáhal František Palecký, takže se vůbec mohl uživit rodinu a sebe. A všechno to bádání jeho národopisné a tak dál spočívalo v systematickém sběru, tvorbě, přístupu, dělal i slovníkový hasla. Dokonce byl spoluautor jaksi při prvního překladu rakousko-uherského zákonníku občanského do češtiny, takže některé termíny jako pokus o zabití dodnes v našem zákonodárství jsou a právníci o tom asi moc nevědí, odkud to pochází. Jo, takže systematický, logický člověk, který ohlašoval, nebo ještě Kytice byla ohlašovaná už 10 let předtím, než ji opravdu dopsal. Ano. Psal jí 19 let, vlastně od první básně, což byla Polednice, první verze 1833, tuším, že. A najednou tam byl, kolik vlastně květů je v Kytici klasické? To je teď úplně otázka. Lichý nebo sudý počet? Sudý. Sudý? Uh-huh. Já jsem myslel, že lichý. Sudý jako, když jsou dva ty květy a v zásadě třeba na pohřbu může být sudý, takhle, ale obvykle no, se jako dává ano, lichý počet květů. A tady najednou v Kytici, kde bylo ohlášeno 13 básní, bylo v tom první vydání 12. Uh-huh. Proč? Co tam chybí? Co tam chybilo a proč to tam chybilo. Jo? To je jedna ta rovina. Ta druhá časová rovina jsou 60. léta 20. století, přesně časový úsek 1966 až 1969. Tam je mnoho historických paralel mezi těmi obdobími, poražená revoluce, okupace a tak dál. Ale ten příběh pokračuje v tom, že v té době se literární vědec, doktor Kakos, zabývá a vede výzkumný tým na téma paranormální jevy v díle Karla Jaromíra Erbena. Uh-huh. A ten výzkum je utajovaný z nějakého důvodu, bohatě honorovaný z nějakého zvláštního důvodu. A prostě tady se to propojuje. S tím, že vlastně hlavním hrdinou té druhé části je malý syn jako doktora Kakose, který nejdřív ve školce a pak začíná chodit do staré školy. Já už v té školce setkal s tím, že mu spolužáci všichni říkali, ne, aby se nechal zapsat do staré školy, říkají se o něj divné věci. Uh-huh. Nějaké paranormální aktivity. Divné věci se mi říkají. Dobře, kdo tam jednou byl po škole, na to do smrti nezapomene, už víckrát po škole být opravdu nechce. Jo, a tady se to propojí. Ten malý Filip ještě navíc jako má trošku problém s tím, že jo, rodiče se přestěhovali do nového bydlení konečně poprvé spolu, on šel od babičky k ním a do školky poprvé, tak vlastně se rodiče začnou hádat jako kvůli různým věcem, ale hlavně kvůli pracovnímu vytížení tatínka. V práci se o tatínka zajímá podezřelé atraktivní kolegyně a všechno tohle, co si ten malý Filip trošku dává za vinu. Ano. Jo, takže dělá věci, které asi v jeho věku normální dítě úplně nedělá, ale ten příběh se potom propojí v konci jako té knížky a graduje nějakým způsobem a dává odpovědi na ty otázky. Už teď jsem nadšený z toho příběhu. Každopádně, co vše se zakládá na fikci nebo na pravdě? Jak to tam je rozlišeno? Já bych řekl, že pozorný čtenář to pozná. Opravdu fančmekr, který zná život Karla Jaromíra Erbena, se možná zarazí u jedné kratičké části, což je jedna kapitolka, nebo dvě kapitoly vlastně, který si říká, jako tohleto přece se takhle stát nemohlo, protože ví, jak ten život, jo.
Ale pak, když si tu kapitolu dočte, tu, jako kterou končí vlastně tenhle ten časový úsek, se řekne kruci, ale stalo se to vůbec? Aha. No a všechno ostatně založeno naprosto perfektně na historii. Perfektně. Přesně ano, na historických datech. Nebudu to chválit, že perfektně. Dobře, dobře. Včetně třeba původu hry Pexeso, jako v těch 60. letech a večerničů, který v té době přesně ty dny byly vysílaný. Světový stej poštovní známek, která v té době byla přesně jako a tak dále, a tak dále. To znamená, historie sedí. Ano. Čisto odehrává v reálných historických kulisách. Ten příběh je vlastně do značné míry jakoby realistický, ale ta fikce tam jako prosvítá třeba v těch postavách Karla Jaromíra Erbena. Cenzor mu v jedné části té knížky říká, jako by ty vaše příběhy skutečné byly. To znamená, musel to dát neuvěřitelnou práci, aby to všechno sedělo historicky a tak dále. Když říkáte večerníček, který se opravdu vysílal v ten den, tak jak se postupoval při tomhle? Částečně teda studiem archivních materiálů, zejména co se týká toho 19. století. Nicméně ono dneska jako má člověk štěstí, že leco se dá najít na internetu. Takže třeba jsem četl Erbenovy studie, jako nejdřív na internetu, teď mám doma i knižně, protože vydala akademie. Jako, no. Vídy, čili sudice, třeba slavná jeho studie. Takže to byla tahle výhoda zrovna tak u těch 60. let. Tam jsem si teda leco zpamatoval, ještě přes ten, v té době vyrůstal. Ale přeci jen jako řadu věcí jsem to musel ověřovat a dali se ověřit tímhle způsobem. Pro mě fascinující třeba byly dopisy Františka Palackého jako manželce Terezy. Jo. Uh-huh. On to psal z severní Itálie a ona byla na Riviéře v té době, jako v ozdravovně. On měl za manželku dceru bohatého statkáře Měchury, Terezy Měchorovou. A to, co jí psal z té Itálie jako věřící evangelík, když přijel do Milána, tak bylo fascinující. V poledne se procházím po milánských ulicích, to je zvláštní, kolik lidí tady chodí a nemají zjevně nic dobrého na práci. Chápu. Každopádně poslední otázka. Vy jste napsal knížku pro děti a pohádky a teď tuhle tu knihu. Jaký je v tom rozdíl? Proč právě jste se pustil do téhle? No, děti mi mezi tím vyrostly, teda upřímně řečeno. A tohle je fakt knížka pro dospělé čtenáře. Jako, pro čtenáře, který už o té historii něco vědí, něco se možná i dozvědí, když oni něco vědí, a kteří dokážou srovnávat ty epochy. Jako, jak politický vývoj, tak to, jak žili tehdy lidi, jak literární vývoj v té době. Prostě je tam řada rovin i v tomhle tom slova smyslu. Jako, a je i tam ta osobní rovina, ten příběh jako toho malého Filipa. Je tam i ta rovina, jako, že jo, řekněme, toho, jak moc poplatní ty lidi v tehdejší době režimu museli být a co za to platili. Jako, jo, takže všechny tyhle ty roviny tam jsou, ale jak říkám, je to spíš pro dospělé čtenáře. Ta moje dračí trilogie pod názvem Hixun Drakones, ale Firfix, Zlopoustavný šáchor a Uroboros, která vyšla před 12 lety už, jako, nebo 10 lety, a po celou tu dobu od té chvíle jsem psal tuhle knížku, teda jako musím říct, docela mi to trvalo. Soboty v noci, tak jako, co člověk stihne taky. A tak vlastně ta původní, ta trilogie byla pro děti, já jsem původně vyprávěl jako synovi před spaním, pak dvojčatům. No a potom jsem to začal psát, další dvě vznikly opačně, jakoby. Byly nejdřív psaný a potom vyprávěný před spaním. Tak je to zajímavý teda přirod vlastně. Každopádně já vám přeju, ať stará škola najde dobré žáky, ať nikdo po škole nezůstane a pokud ano, tak pouze jenom s touhle knihou v té rovině čtenářské. Děkuji moc za rozhovor. Petr K. Procházka, stará škola, už dostání na našich, nebo vlastně v našich knihkupectví. A přeju příjemné a napínavé čtení. Děkujeme.